takhle dál. Tady bude sedět Kenza. Tak. Ty budeš držet Kenzu. Na autíčku. Taky tady musím teď Matějovi. Neboj, pojďte tam k Matějovi. Oni prý bude držet Matěj. Ano, Ježišmarja, kde máme všechny děti? Všechny děti. Všechny děti, kde jsou? Dočukneme ještě na... Ryanko, sedni si. Kenzi. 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 Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ryanko, běž blíž, jsi daleko. Běž blíž. Hačí, koukej, tady te pofotí. Já nemám všechny dohromady. Jsou na tvoje musíš vyjít, jsou také, mám takové fotky, ale Šuf, Ryan. Šufena. všichni koukej dozadu. Dokud vydržej. Kenzi, ještě Kenzi. Kenzi, wow! Vidí zuby, už ne. Dobře. Bravo! Dobře. To je zázrak, že by...